tak a je tady. Šinda jako poslední vychází z ubikací a na prsou má přitisknuté novorozené mimínko. Jinak vypadá celkem pohodově, hned se pořistila větvičkou, kterou teď ožírá. Neschovává se ani před lidmi, stojí hezky před sklem a všichni návštěvníci se můžou krásně prohlédnout. Co chodí? Ale modelátko vypadá, že ještě podřimuje. A máma se hezky dětské růžové